však toho děti taky snědl. Když všechno snědl, všechno dopil, zahanben oči k zemi sklopil. Nebyl jsem moudrý, teď to vím. Ach, jak pak se vám odměním. O tom už nemluv, cvrčku milý, my sami jsme ti dlužni byli. Když si tak pěkně v louce hrál, každý hned lehčej zpracoval. Zvedni za housle, prosíme tě, a hraj na cvrčku jako v létě. S radostí Řek a housle vzal a hrál a hrál a hrál. Spravíš mi prosím dneska tu postýlku, víš mě se vzal takový zajímavý sen. Všechny pěkně vítám na našem divadelním představení Cvrček a mravenci. Tak se všichni pěkně posaďte, divadelní představení začíná. Au! No vidíš, Vendulko, kdyby si ty vlasy pořádně ráno učesal, tak by tě to teď nebylo. A nemůžu spát u tebe v posteli? Ne, nemůžeš, Vendulko. Já vím, jenže mě to na té madraci nebaví, je to takové tvrdé. Šup, už si lehni. Dobře, víš, že si zapomněl.
na matici. A jo, přečtu ti ještě pár verší. V Božím slově se hodně píše o tom, že nemáme být jiní. Například v přísloví 6. kapitole se píše. Dík mravencovi, shlédni cesty jeho a nabuď moudrosti, kterýž nemají vůdce ani správce ani pán. Připravuje v létě pokrm svůj, shromažďuje vežní potravu svou. To pod šklenokou ležet ti budeš, skoro nevstaneš ze sna svého. Dobře, je čas jít spát, dobře se vyspinky a brzo ráno vstaň jako mravec. Dobrou noc. Nehlušte, děti, ani muk. Povím vám příběh z lesních luk. Bude to příběh pohádkový o mravencích a o cvrčkovi. Byl letní čas a hřál i stín, když dotýkal se kovreti. K nim slétali se broučci, mušky, motýly, včelky, dřepenušky. Na kraji lesa zámek stál, však nebydlel v něm žádný král. Dva ani rytíř, ani kníže. Měli tam byty, sály spíže, mravenci z lesních paloutů. Do lesa a na louku každý den všichni, velcí, malí, pro potravu se rozbíhali. A do bzukotu much a včel tam jasný hlásek houslí zněl. Po noci zazněl ještě z šera a jásal vždy až do večera. To cvrček hrál. Jak ráno vstal, už pod bradu si housle dal a hrál pak na ně bez únavy. A považte, hrál všechno z hlavy. Kdo neslyšel vidět je rád, tak rozjásané housle hrát, vše vábí k tanci, i ty včelky se točí jako u veselky. Jen mravenečci samý zpěv se nepřipojí k tanci všech. Ne, že by byli k hudbě hluší, však z práce nic je nevyruší. Až padnou sněhy